V České republice probíhá ojedinělý putovní hudební festival, který láká návštěvníky i na kulturní památky. Festival České Hrady.cz se letos koná již po 6. Letos se poprvé rozšířil na Moravu, kde se koná pod názvem Moravské Hrady.cz. Tady jsme právě na Kunitické hoře, což je druhá zastávka, je to sobota, to znamená druhý festivalový den, kde vystoupí hlavní interpreti, jako je Krištof, který si pro České Hrady.cz připravil speciální akustické turné. Pak tady bude například kapela Sunshine, Aneta Langerová, Support Lesbians, pro děti třeba Kašpárek v rohlíku, Vohnout, pro hiphopery třeba PSH. Aneta Langerová se věnuje mimo hudby také ochraně přírody. Aneto, můžeš divákům přiblížit své aktivity? No tak ekologicky já jsem se spojila, myslím, že to bylo minulý rok, s projektem Play to Stop Europe Climate a to je vlastně taková jakože projekt velký celosvětový nebo respektive celoevropský, ale zapojili se do toho i některý lidi z Ameriky a je to vlastně věc, která má nějakým způsobem upozornit na to, aby jsme s přírodou zacházeli nějak hezky. Není to o nějakých zbytečných závěrech nebo tak, ale je to prostě podpora toho myšlení, aby se člověk v přírodě choval hezky, protože on sám je příroda a to se mi na tom hrozně líbilo a hlavně, že to mělo takový velký záběr. Rozmanitá je také činnost Richarda Krajča. Richarde, co připravuješ v budoucnu na divadelní scéně? Co se týče divadla, tak to mě čekají dvě věci, ale až asi za 2 roky, že teď jsem si naplánoval jakoby volno. Jedna věc bude v Národním divadle, titul zatím prozrazovat nebudu, protože přece jenom je to jakoby daleko. A jedna věc mě potom v divadelní sezóně 2012-2013 čeká v divadle Ungelt ve dvojici s Davidem Švehlíkem. A na to se těším, protože se jedná o velmi úspěšný broadwayský titul 2 velkých herců, Daniela Craiga a ještě jednoho, jehož jméno jsem zrovna zapomněl. A jedná se vlastně o příběh 2 policajtů, takže vlastně opravdu jako divadelní hra o 2 lidech a na to se těším, no, ale zatím prostě mám ještě chvíli času a jak jsem říkal, chceme se věnovat teďka víc kapele a samozřejmě soukromně taky už svým potomkům, protože jich máme v kapele několik.